Vážené dámy a pánové, právě jsem na cestě na naší demonstraci do Ostravy a dějí se opět otřesné věci. Vládní hnutí STAN Víta Rakušana navrhuje plošné zdražování všeho pro všechny naše občany a firmy. Navrhují zvýšení základní sazby DPH z 21% na 23%, takže by se všem občanům zdražilo v podstatě většina věcí v České republice. Navíc ještě předseda hnutí STAN a ministr vnitra Vít Rakušan navrhuje zvýšení platů politiků. Rakušan v této souvislosti tento týden řekl, politici mají mít vysoké platy. Vysoké platy si zasloužíme. Konec citátu předsedy hnutí STAN, ministra vnitra, vicepremiéra Fialovy vlády Víta Rakušana. To vše je pro SPD absolutně nepřijatelné a říkáme jasné ne. Podpořte prosím SPD. A ještě přidám druhou aktualitu. Evropská unie definitivně zakázala prodej naftových a benzínových aut po roce 2035. No, ale není to jenom Evropská unie. Tento zákaz podpořila Fialova vláda. Podpořil to zástupce Fialovy vlády v Bruselu. Ti proto hlasovali. Takže to znamená pro naše občany zásadní zdražení aut. To znamená, auta se stanou luxusním zbožím. Auta nebudou dostupná pro spoustu občanů České republiky, což samozřejmě bude velký problém. No a proti závazku hlasovalo pouze Polsko a zdrželi se Itálie, Rumunsko a Bulharsko. Zástupci Fialovy vládní pětikoalice servilně hlasovali pro zákaz, pro tento zákaz, který znemožňuje prakticky prodej benzínových a naftových aut po roce 2035, což, jak říkám, způsobí zásadní zdražení aut a dopravy pro občany České republiky. Hnutí SPD je jasně proti diktátu Bruselu i proti kolaborantské vládě Petra Fialy. No a ta norma, jejíž podobu dohodlo koncem října české předsednictví, no předsednictví pod taktovkou premiéra Petra Fialy, je součástí balíčku právě těch návrhů k tomu omezení emisí skleníkových plynů v rámci Green Dealu, k tomu šílenému plánu. SPD prosazuje rozumnou ochranu životního prostředí, ale musí to být reálné pro naše občany, pro naše firmy, abychom udrželi nějakou dobrou životní úroveň. No a tady bych ještě na závěr dodal, že ten Green Deal, ten zelený úděl, který vám všem občanům České republiky i firmám teď neuvěřitelně zdražuje energie, zdražuje vám to potraviny, zdražuje vám to vlastně veškerý život. No tak to v Bruselu právě podpořil a hlasoval proto i premiér Andrej Babiš, když byl ještě ve vládě, když byl ještě premiérem a k jeho podpoře se následně zavázala i vládní pětikoalice Petra Fialy. Takže hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu, jediným hnutím v parlamentu, které hájí normální životy, hájí prostě normální životní úroveň pro naše občany. Tak to byla rychlý komentář, to byl rychlý komentář. Já teď budu pokračovat dál do Ostravy, kde dnes v 16.30 začíná demonstrace SPD proti vládě. Dnes v 16.30 se uvidíme na Masarykově náměstí v Ostravě. Vystoupím nejen já osobně, ale také například Ivan David, Jaroslav Foldyna, odborníci na energetiku, potravinářství, pan Noveský, pan Jandejsek, pan Štěpán, vystoupí také předsedkyně Trikolory, Zuzana Majerová-Zahradníková, náš poslanec, pan doktor Síla, který bude informovat o situaci na letišti Mošnov, kde chce vláda dělat základnu pro zahraniční vojáky, s tím taky nesouhlasíme. Takže těším se s vámi v Ostravě, i vy tady na mém profilu, samozřejmě potom se uvidíme i na videu z té demonstrace. Takže ať se daří a brzy na viděnou.